pracuji s dětmi s těžkým kombinovaným postižením, což zahrnuje jak mentální postižení, tak i vlastně fyzické postižení. I twinningový projekt sám o sobě je perfektní, ale musí se začlenit do výuky. Jelikož už partnery máme dlouhodobě a známe se, víme, jaké děti přibližně máme, i oni vědí o našich dětech, přizpůsobujeme ten projekt přímo na míru. Co se týče dětí, tak pro ně je to velký přínos. Je to ta sociální vazba, komunikace. Je to začlenění do toho běhu i do těch mezinárodních projektů a vtažení i těch rodičů. Projekt jako takový je vlastně interaktivní, protože my se musíme nějak prezentovat. Musíme něco tvořit tak, aby jsme měli výstupy v tom projektu. Proto hodně zapojujeme digitální technologie. Máme novou interaktivní tabuli, kterou jsme získali díky ceně Label. Máme tam různé aplikace, děláme si vždycky nějaké, pustíme si video, kde jsou písničky a dokážeme vlastně pomocí toho rytmizovat. Děti práci na té interaktivní tabuli mají velice rádi. Za prvé je to vizuální, je tam audio a všechno vidí ve velkým. I ta vlastně motorika, když třídíme po případě nějaké obrázky nebo podobně, je ve velkém rozsahu, což jim umožňuje rozvolnit tu jejich motorickou část vlastně těch horních končetin. Co ještě využíváme z takových těch senzorických pomůcek, tak je v naší relaxační místnosti, kde máme diaprojektory, kde máme optická vlákna barevná, jsou tam hmatové koule, bublinky. Všechno tohleto navozuje u těch dětí takovou tu smyslovou relaxaci, kdy potřebujeme, aby se například děti uklidnili, zrelaxovali, aby jim bylo příjemně. Je to většinou po nějaké výuce, kdy potřebujeme tu koncentraci velkou, ale pak potřebujeme ty děti sklidnit a navodit to, aby se mohli uvolnit a mohli pokračovat v další činnosti. Je nádherný, když vidíte, když máme online vlastně spojení a vidíte malé děti z mateřské školy na Slovensku, jak způsobně sedí před tím objektivem a teď si dáváme různé úkoly a teď odpovídají a postupně ty děti jdou blíž a blíž a blíž, ti vlastně nejsou v tom objektivu, protože oni chtějí, oni prostě vidí a vůbec jim nevadí, že my jsme trošku jiní, že nám to trvá dál, že nemůžeme odpovídat, že ukazujeme obrázky místo odpovědí. Je tam vidět ta spolupráce, ta tolerance a to, že vlastně děti nebo žáci, mládež, když to takhle vezmeme, dokáže být ohromně tolerantní a to, co někdy ty dospělí řeší a myslí si, že řeší správně, tak tyhle děti vůbec neřeší. Prostě berou toho jedince takový, jaký je, bez toho, jestli je s nějakou speciální potřebou nebo není se speciální potřebou. Oni prostě vidí dalšího člověka, který jim pomáhá, který jim odpovídá, který s ním komunikuje. A to je to nejhezčí, co může být, když vidíte radost v těch očí a to, že chtějí. Mě to hrozně pomohlo v tom, že jsem se dokázala jako takový ty statický, takový, co je dáno, takhle se to bude dělat, takhle, najednou oprostit. Najednou se to dá dělat jinak, dá se to dělat motivačně, se zábavou, je něco, co se musím učit, já osobně, protože samozřejmě digitální technologie se vyvíjí, je spoustu nových aplikací, všeho. A to já, abych dokázala, když tak ty výstupy těch dětí, abych jim neskazila vlastně ty jejich výstupy, abych je dokázala svým způsobem prodat, tak jsem se musela naučit. Je to, že člověk nezůstane uzavřený ve slupce. Učí se nových věcí a vás to strašně jakoby žene dopředu. Protože chci. Není to o mně, ale já chci kvůli těm žákům, co máme třídě, protože vím, že jim tím můžu pomoct. Že jim dám něco víc. Dobrý pocit od dobře odvedené práce je to, když jsou děti šťastní. Když jejich rodiče vám řeknou, že jsou hrozně rádi, že děti chodí do vaší třídy. Že jsou tady šťastní, že vidí, že jsou šťastní, že si něco naučili. A když ještě zjistí, že vlastně děláte tyhle ty projekty a oni se tam mohou na tom podílet. Musím říct, že co řeknu, co chci, tak vždycky mi ty rodiče ochotně dělají. A ta radost těch rodičů a taková spokojenost, že se jim věnujeme, že se dokážeme spojit i s jinou školou a nejenom v Čechách, to je veliká. Prostě to, že vás mají rádi
a že vidíte, že jsou spokojení. To je to nejlehčí, co může být. Spokojenost rodičů a spokojenost dětí v mé třídě, to je ta největší odměna, co můžu mít.